mě napadá, tak si myslím, že bychom se jako mužstvo a všichni zúčastnění měli omluvit všem fanouškům za to, co jsme dneska předvedli. Dlouhodobě si budujeme nějakou pozici, snažíme se vrátit diváky na stadion a dneska předvedeme výkon, který absolutně nebyl, myslím si, hoden našich ambicí a naší kvality. A na to, kolik tady dneska se sešlo lidí, tak obrovský poděkování a ještě jednou omluva za to, jako jsme dneska předvedli výkon všem fanouškům a lidem, kteří pracují denně na tom, aby jsme mohli mít ty podmínky ideální pro tu přípravu. Absolutně žádný hledání jakoby omluvy ve smyslu, že máme těžký program, vůbec nepřipouštím to, že by to byla otázka kondice dneska. Byla to otázka naivity naprostý, katastrofálního bránění na úrovni, říkám, žákovský soutěže. Hruzostrašný vstup do utkání, samozřejmě s tím je spojená jako štěstí Baníku. Dvě střely na bránu, dva góly, z toho tuším, že druhá střela je přes dvoje, dvakrát mezi nohama hráči prostřelený balón, ale prostě šli za tím, jsme tam prostě byli naprosto nezodpovědní v těch situacích. Pak jsme se zvedli herně, Baník jsme sice zatlačili, ale možná až na jednu situaci, takovou bránkovou, jsme si nevypracovali nic. A druhý poločas, byť jsme chtěli tam zesílit ten tlak a malinko to zjednodušit, tak Baník pak už měl, bych řekl, sílu v té přechodové fázi větší. Čekal jenom na breaky, dohrál tam, myslím, 3 z toho 2 do gólu. A ten závěr, to už byla jen kosmetická úprava, takže se těžko hledají slovo dneska na ten náš výkon. Myslím si, že všichni hráči do jednoho zahráli pod svoje možnosti. A každý si musí odpovědět na to, proč tomu tak bylo. Nevím, mně to připadá jako absolutně nádoby, které nejsou spojitý tady to. Prostě já si myslím, že ti hráči mají sebevědomí na to, postoupili přes do čtvrtého předkola. Můžou se těšit na velký zápas a musí tady v tom utkání. A ví, v jaké situaci jsme. V těžké situaci, prostě tu ligu máme špatně rozjetou. A myslím si, že pro každého toho hráče ta situace, já si nemyslím, že by měla být jako kontraproduktivní. Myslím si, že tu euforii měli využít a to sebevědomí, který prostě měli z toho kvalitního výkonu z Kazachstánu a přetavit ho dneska úplně jiný výkon. A my prostě přestáváme bránit a to je prostě jako smrt pro každý mužstvo, pokud pustíme do tolika šancí soupeře. Já když jsem se díval, máme tuším 14 inkasovaných branek a nevím, jestli jsme měli za podzim loni 9 nebo 10 branek prostě za 14 zápasů, takže je úplně nepředstavitelný, co teďka té defenzivě vyvádíme. Tak já si myslím, že jedno vysvětlení takový dílčí možná je prostě, když si tady bavím utkání ze Slávy, velká fyzická síla soupeře a teďka podobný, myslím si, že velká fyzická zase takový přednosti těch hráčů Baníku a my jsme tam prostě byli druzí, my jsme nevyhrávali osobní souboje, my jsme prostě v těch odpadávali, my jsme neměli odražený míče, soupeř tam byl rychlejší. A pokud jsme se do toho souboje dostali, tak jsme ho prohráli, takže já tady bych viděl takovou paralelu a je to samozřejmě o typologii hráčů, máme hráči tak spíš jako do té hernosti, do té kvality technické, ale pokud tam nepřidáme větší míru agresivity a rychlosti myšlení, aby jsme případně v tom souboji byli teda rychleji než soupeř, tak prostě nemáme šanci. Tak já si myslím, že Michal dneska zahrál asi nejhorší utkání tady za tu dobu, co ho pamatuju, ale na druhou stranu jako nechci ho omlouvat tady. Prostě každý má nárok na nějaký špatný den. Dneska akorát ty blbý, když se sejde 11 hráčů na hřišti, že jo, špatný den, tak když se to potká, protože dneska já jsem tam snad neviděl světlou výjimku. Dneska se nedařilo se nám ani v zakládání v té útočné fáze. Samozřejmě je to jako daný kvalitou toho soupeře, který si myslím, že nehrál špatně, nicméně těch oken tam prostě i v prvním poločase byla spousta a my jsme to nedohráli. Druhý poločas máme zjednodušit hrát do vápna, máme tam 3 hráče vysoký a hrajeme na půlce prostě na 2 metry na metr a ztratíme 3x balon, tak jako těžko ovlivnit jako trenér. A Michalovi to nevyšlo, to dnešní utkání, spousta ztracených míčů, vystoupení, v momentě, kdy tam má situaci 2-1, tak musí zůstat, prostě to jenom stačí předat tam do středového hráče. Bohužel, no, dneska špatně, všechno. Jedna věc je otázka losu. Někdo říká, že jsme měli těžký los, říkám, že v každém tom utkání jsme mohli bodovat. Ať už ze Slaví, z Plzní 100%. Dneska jsme na bod neměli šanci, na Slovácku 100%. Takže bohužel nezvládáme rozdílové věci. A samozřejmě pokud máte 3 body po 5 kolech,
Tak si myslím, označit to za velmi špatný vstup je asi ještě možná relativně, bych řekl, přijatelný slovo. Tak teď bude důležitě záležet na tom nejbližším rozpoložení hráčů, jako samozřejmě potřeba, musíme si vyhodnotit to utkání, pokud a přistoupit tomu ve smyslu, aby jsme ty chyby odstranili, uvidíme, jak to fyzicky dopadne na ty hráče, psychicky, to si myslím, že jsou profíci a musí se s tím vypořádat. Tady proto není úplně omluva, prostě to musí zvládnout. Ale pro mě jsou oba ty zápasy důležitý, prostě my jsme si vybojovali nějakou pozici, máme tady top mančaft sice ve čtvrtek, ale tím nechci říct, že prostě na to rezignujeme a naopak myslím si, že se pokusit o nějaký zázrak a uhrát přijatelný výsledek a to možná by bylo daleko lepší pak do té neděle, takže jako kalkulovat, jestli někoho šetřit, prostě to si myslím, že tenhle faktor hrát roli nebude. Roli bude hrát faktor taktika na soupeře a momentální rozpoložení tak, abych byl přesvědčený o tom, že ten hráč to unese a že prostě mentálně bude silný v tom zápase.